Zápas byl v podstatě, Martin se připravil v domácom prostředí, ty jsou ty pohárové zápasy také s tím superom, který má být údajně papírovo slabší, takže bojovali do konca. My jsme narobili kopec chyb, či v obraně, či v útoku. Naše nasadení nebolo jako poňaté od hráčov na 100%. A bola to drama do konca. No.